Profi.cz. Inkasní společnost na vymáhání a správu pohledávek po celé České a Slovenské republice. www.správavašichpohledávek.cz. Začíná druhý díl šokující zpovědi Roberta Rosenberga. V minulém díle jste viděli. Našel jsem, nebylo to ani tak problematický, na to, tebe něco najít, viď? To právě se divím, na mě nikdy nic nenašli, proto jsem na svobodě. To. Když jsem byl malej, tak jsem objevil sbírku porna u mýho táty, protože za komunistů to bylo zakázaný a já jsem ji prodával a strašně jsem na tom vydělal. Ono shodou okolností to bylo ofocený materiály policie, ale jinak já jsem v limuzíně zažil snad všechno, sex, drogy, prostě skvělou muziku, jo, moc takže... toho bylo. Návštěvnost byla dobrá, problém byl, že já jsem byl vždycky skvělej. Ty jsi byl vždycky skvělej. Producent, to jsem furt, jo, to jako o tom nikdo nepochybuje. A dnes projdeme školou sexu, neboli návod, jak zlepšit sex v typicky české domácnosti. V dnešní době, kdy má každý druhý hypotéku, kdy má nějaký věci, tak prostě dokážu toho člověka dostat do krachu, no. Hele, a byl jsi na dně v té době? Ne, já nejsem ani dneska na dně. Nikdy prostě... jsi ten pocit neměl, teda, ne, jo? Vždycky ne. To bylo tak, že se to otočí a že je to na horší období. Já jsem optimista a já jsem potřeboval zhubnout, takže jak jsem neměl co jíst, tak jsem skvěle zhubnul, takže to bylo úplně skvělý. Byl jsem línej, tak jsem začal sportovat, dotáhl jsem to docela vysoko v tom sportu. Baví mě to, zase mě to donutilo dělat jiné věci, takže jsem si udělal trenérské zkoušky, mám zkoušky na výživu, plus vlastně se snažím dělat nějakou psychologii a musím říct, začal jsem se bavit životem. Ty jsi tady zmínil vlastně v úvodu, že jsi jako chudák, že jsi rád, že jedeš tou škodovkou, ne? A že to je jako takový ten sociální případ, tak já teďka jako mířím tím, proč to teda vlastně takhle je, nebo proč to říkáš? Protože nevypadáš jako chudák. Co na mě vypadá bohatýho? To, že jsem šťastný, neznamená, že nejsem chudej. No tak lidsky bohatý je cennější než přece jako finančně bohatý. To přesně říkám já taky, no. A já mám okolo sebe skvělý lidi, který vím, hlavně moji rodinu, který vím, že mě nenechají chcípnout hlady. Takže mám prostě takový ty zadní vrátka, že určitě nějak přežiju, ale já zase na tomhle světě nechci otravovat moc dlouho, takže já si myslím, že to bude s humorem všechno až do smrti. Já jsem říkal, až umřu, takže do závěti, jediný, co dám do závěti, takže bych si přál vytesat na náhrobní kámen, právě mi skončila puberta. Hele, to se jenom tak jako zeptám, se nám to mlží tady, jo? Podívej se, můžeme tady kreslit jako za puberty, si můžeme kreslit teďka na splot. Právě jelikož pán ví, že jsem nebyl 6 let na dovolený, tak on mi chce jako, že tady bude vlhkost jako u moře, víš, aby se cítil jako u moře. Tak dejchej, hele, dejchej, máš to jako u moře. To chci říct, že v tomhle tom jako podle mě brzkým věku už přemýšlíš nad smrtí. Tak jsi říkal, že tady dlouho nechceš otravovat, tak jestli to jako by nějak tady... Já k tomuhle tomu řeknu jednu věc. Já vždycky, když jsem se nad tím tak nějak zamyslel, nebo jsem si říkal, tak člověk má být se smrtí smířený. A já si myslím, že já už jsem se s ní smířil a já musím říct si, třeba tady budu 10 let, 20 let, ještě třeba 30 let tady budu otravovat, ale prostě v tuhle chvíli už vím, že mi to je jedno, jak dlouho tady budu. Takže já jsem s tím smířený a když se mi za 2 roky něco stane, tak se prostě stane. Člověk by to neměl přivolávat, ale na druhou stranu, jak se říká, fakt s tím člověk musí být smířený. Český pornoprůmysl ve tvých očích, myslíš si, že je na vzestupu, na sestupu, že to je o ničem nebo o ničem? Jak ty to vidíš jako profesionálníma očima? No, tady nesmíme používat sprostá slova, takže... Ale tak my máme pípák a dá se to vypípat. Nebo já budu tleskat do toho, když tak, jo? Tak já musím, no to bys jenom tleskal. To bych byl na koncertě. Ale ne, je to špatně. Bohužel za prvé nekvalitní holky dneska, jelikož sám spolupracuji s jednou agenturou, tak to vidím, prostě holky nejsou připravený, je tady málo profesionálek taky. Či jenom promiň, kvalita holek znamená co, jako pevný prsa nebo? Ne, myslím jakoby jak fyzická, tak psychická příprava, neumí takže holky jako postava jazyky, horší. Přesně tak, bohužel. Či jazyky k tomu zase nepotřebují, ne tolik, nebo se pletu? Tak já třeba mám většinu produkce v zahraničí, to znamená třeba já dělám pro Američany a tam, když ta holka neumí anglicky,
vždycky, jak je to všechno špatně. Takže je teda potřeba se s ním domlouvat, jo? Že no. Víš co, tak ona ta představa může být taková, že holka si lehne někam do postele, přijde Robert Rosenberg a všecko už zařídí. Takhle by se to jako mohlo laicky zdát. To právě bylo, když jsem byl ještě jako herec, tak ono to tak fungovalo, že já jsem potichu mluvil za tu holku, aby věděla, co má říkat, ale... Tak, ale ona nemusí mluvit, ne, u toho zase moc, nebo je to potřeba? Zas některý lidi to mají rádi, jo, ono to je stejně, jako kdyby koukal na hudební kanál a nešel ti zvuk, že jo? Taky by to vypadalo docela divně, to ale... taky ale můžeme zařídit, že jo? Ano, ale musím říct, že ne, je prostě... Když třeba, promiň, jenom řekneme nějaký velký pikantérie o sexu teďka. No a to je právě ono, že teď nemusíš používat ten pípák, protože když řekneš takovýhle věci, tak tomu rozumíme jen my dva. Já jsem říkal, že jsem byl na nákupu v Tesku normálně. A ještě právě jsem chtěl říct, a potom hluchoněm, který umějí odezírat od úst, takže teď ti to taky přečtou. Aha, takže ty jsi říkal teda jako nekvalitní holky. Mhm. No a dál? Pak samozřejmě peníze. Aha. Protože ta produkce je tady špatná, to znamená špatný prostory na natáčení a hlavně asi tady největší průser je, že my nejsme třeba jako v Americe, kde když holka pracuje pro jednu agenturu, tak automaticky nepracuje pro druhou. Jo, nemáme tady takový to hodnocení holek, že třeba když ta holka třikrát nepřijde na natáčení, tak jiná produkce ji nezaměstná. Já to chápu, ale tak tohle je věc jako producenta nebo toho zázemí, což vlastně jako v podstatě diváka nezajímá. Mám takový tušení, že divák spíš se jako ale... to pustí a vidí nějaký výsledek, což je nějaký akt, že jo? Ale a řekne právě... si jako dobrý anebo špatný. A proto se ptám jako profesionálně, kde je to měřítko pro tebe? No a tohle je ten základ. Protože pokud nebudou dobrý holky, tak ten divák na to nebude koukat. A pokud to bude tenhle ten přístup právě těch produkcí a agentur, tak ten přístup nebude a to český porno půjde do kytek. Hele, a ty jsi z toho porna odešel teda jako ve svém pocitu? Jo. Já jsem odešel jenom tak, jako já vždycky od mládí jsem se držel hesla, když tě něco nebaví, nedělej to. A já jsem viděl Vratný láhve se Svěrákem a on tam řekl strašně krásnou hlášku. On tam prostě řekl, já už tady nejsem šťastný. A přesně takhle k tomu přistupuji. Já když někdy nejsem šťastný, tak se radši seberu a odejdu. A... Já si tu scénku pamatuju, on tam říkal vlastně u toho, když tam přivezli ten jukebox na ty láhve, tak on říkal, já už bych to nebyl rád. Takhle tak. Nějak to bylo. Jo. A je to prostě o tom, že já to vidím stejně. Ha. Když jsem třeba přišel o spoustu peněz a byly mi nabízený i když jsem byl třeba fakt finančně úplně v pytlíčku, že jsem neměl třeba fakt 3-4 dny co jíst, tak jsem dostal nějaký nabídky a já jsem říkal, hele, ne. Já prostě bych nebyl šťastný a nedělal bych něco, z čeho bych měl radost. A dneska dělám jenom věci, z kterých mám radost. Ty třeba vlastně... dneska jsem se těšil do limuzíny. Tak, to jsi udělal správně. Ty vlastně mimo jiný ještě taky moderuješ. Taky občas. Na Rádiu Spin. Taky. A tam máš ale show o sexu. To mám. A dokonce skoro se dá říct i jako live show. No. Protože jsi tam byl jako jediný, který se tam prosadil, že tam budou kamery živě. To je pravda. Aby to přenášelo nejenom ten zvuk, ale i ten pohyb ve studiu. Já musím říct, máme tam některé dobré záseky, občas se tam souloží v tom studiu, občas tam máme lesbičky. Ale moderátor, když má zásek, tak neví, jak pokračovat. Předpokládám, že pro tebe zásek znamená úplně něco jiného. Ne, já právě taky nevím, co, jak pokračovat, protože kolikrát skutečně je to spontánní věc a někteří rapeři si to tam rozdali přímo s holkama, jak ve studiu, tak mimo studiu. Jo, takže ty mluvíš do mikrofonu nahoře nad pultem a slečna mluví do mikrofonu dole pod pultem. Tak, jo? Doslova do písmene. A já musím říct, že ty rapeři, kteří byli u mě, tak těm se to líbilo. No. Byli překvapení, že mám skvělý kamarádky. Ale já mám okolo sebe hodně lidí, kteří prostě ten sex baví. A já musím říct, čím jsem starší, tím mě baví víc. Takže teďkom jsem získal jednoho známého, který prostě má hodně peněz a rád se baví životem, tak třeba uspořádal swingers party, jak mi řekl, ať vyberu hezký lidi na swingers party, takže takovýhle věci já dělám. Já souložím, řekl bych, že souložím daleko víc než předtím, ale dělám to pro radost, nedělám to pro peníze a naopak nechci, aby prostě to někdo někde viděl, protože si myslím, že všichni lidi si jsou v Čechách nevěrný a všichni se o tom bojí mluvit, já to radši přiznám, i když mě to třeba stojí ten vztah. Dnes ještě uvidíte, s čím se rozhodl Robert Rosenberg veřejně vystoupit proti bývalému prezidentovi. Jinak jak jsem mluvil o tom pornu, no. Tak to byly soukromé sbírky našeho ex-prezidenta Václava Havla. Máš pocit, že Češi v sexu dělají někde nějakou základní chybu?
No jasný. Prej se říká, že ty v podstatě dokážeš uspokojit naprosto každou ženskou. To je p***ovina, teda pardon, blbost. My to vypípneme, to je v pořádku, můžeme pokračovat. Je to blbost, protože to nejde. Každá ženská je jiná. A třeba jsem měl sex s jednou slečnou, která si postěžovala mý přítelkyně a říká jí, hele víš, on ten Robert, mě, s ním ten sex nebavil, mě už po 2,5 hodinách bolela a prostě to je hrozný. A já to chápu, prostě každý to nemá takhle rád, jo? Takže ne každému můžu vyhovovat, no. Chápu, 2,5 hodiny není jako dlouhý čas, takže to je v pohodě. Nicméně, kde si teda myslíš, že Češi dělají chybu? Zaprvé málo soulužej. Málo? Málo, málo. Co je teda akorát? Já musím máme říct, normu. Teď jsem zrovna čet statistiku, že soulužej 2x do týdne. Jo. Já si myslím, že pro rozvoj krevního oběhu a srdce bychom měli souložit minimálně 4x do týdne. Takže bychom se měli trošku vzpružit. Další problém je právě ten stres, který vzniká tím, že každý se honí za peněz má za tím, co bude, místo aby se fakt tím životem bavili. Já vždycky říkám, hele, dřív byli lidi chudí, chodili bosí, jedli chleba s máslem a byli šťastní. A souložili teda. Jo? No tak samozřejmě, jo, proto se říká, že sex je vlastně chleba chudých, jo, tak. Takže já... Dobře, takže musíme teda víckrát souložit, aspoň 4x v týdnu. Ano, jo. Další věci... Já myslím, že pro některý to může být sci-fi i 2x v týdnu, jo, takže to... Ano, ale to je většinou právě v těch trvalých vztazích, ale ono většinou tyhle ty statistiky udávají manželský sex, ale neuvědomují si, že ty manželé píchají někde jinde moc krát. Jo, takhle to je, dobře. Takže 4x v týdnu teda, tak, to je první věc, ano. Pro lepší sex Čechů, no, dál. Potom vnímat toho druhého partnera, určitě umět si s ním popovídat, umět si říct, co je super, co není super a každý by se neměl stydět za svoje uchylky, protože si myslím, že každý z nás má nějakou takovou uchylku. Jakou máš ty uchylku? Tak já třeba nesnáším milostnou předehru. Jo, nemám... To zdržuje jako, že to no, je... Jasný, no, jasný, je to zbytečně čas, který můžu vynaložit na to pěkný. Jo. Pak třeba nerad lížu, jo. A nevadí mi, když mě třeba holka strčí prst do zadku. Prostě já to mám víc takový, jasně, bavím jasně. se, no. Dobře, takže budeme teda poslouchat to, co by partner teda chtěl. Ano. Partnerka. Ano. Pak za třetí teda ještě máme něco. A pak asi je to nejdůležitější a to je, že lidi kouřejí, pijou alkohol, berou drogy, což všechno snižuje tu potenci a chuť, vůbec to sexuální libido. Takže myslím si, že ten trošku zdravotní styl nebo zdravější životní styl vůbec není na škodu. Hele, a po dnešku podívej se 5x v týdnu. No tak skvělý, je lásky čas. No tak, ty ma vidíš, tak jednou se... mě policajti chytli, když jsem zrovna u Mánesa prcal. Dostal jsi pokutu? Ne, byl jsem důkladně napomenut. Že tam chodí malí děti, že si mám dá pozor. A to bylo jako bez kamery, to jsem fakt jako prosil pro radost. Pro radost a sám. A no to ne, ale a pak druhej trapas se mi stál, to bylo taky vtipný, to jsme prcali u těch schodech, jak je lanovka na Petřín, tak tam jsou takový ty schody, jak tam jsou takový ty divný sochy, já tomuhle umění teda nerozumím, ale takový ty napůl zrezlý. A já jsem tam prcal. A jakhle už jsem se vystříkal frérce do huby, utírá tu pusu a vedle nás stal druhý pár, který tam taky prtal. Tak normálně to, no a tak jsme se domluvili pak na swingers a za 14 dní jsme se potkali na swingers. Já kolikrát, když to lidem vyprávím, tak oni si fakt myslí, že si vymýšlí. A já si to nemyslím. Ale prostě, já jsem zažil fakt takový věci, kterým by... Hele, já jsem prtal na Miami, jsem prtal frajerku, která byla předsedkyní Křesťanské unie Polska. A byla pravá ruka Lecha Valenci. To není vtip. Ta frajerka za mnou dokonce přijela do Prahy. Jo, prostě to je, to prostě kolikrát potká takový lidi a právě to je o tom pokrytectví, víš, jak prostě ona hrozně věrná a to přijela s manželem. A na tý swingers byla taky s manželem. A ještě to byla Miss Polska bývalá. A když si to vygoogluješ, tak zjistíš, že to je hrozně krásná ženská. Teď už teda bude dost stará, no, ale to jenom já jsem hezký a mladý, že jo, ale... Jinak, jak jsem mluvil o tom pornu, no. Tak to byly soukromé sbírky našeho ex-prezidenta Václava Havla. Jaké? No jasný. On měl za Komančů největší porno sbírku vůbec v České republice. Ty vole. Ještě bez tý skleničky, to se Mírou nemohl stávat dočet. Jo. Výborný. Ještě. A sledoval ho můj táta vlastně ho fotil a
Všechno. Krás. To tak, tam asi dávat nebudeme. Pak se spolu vždycky ožrali. U 3 korunek, ty vole, a potáceli se přes celý Trutnovský náměstí. To tam ožrali můžeme, jak dobytko. To tam můžeme taky dát. To je jasný, to ty vole. A prostě, já se tam dám. Neřekni. Ale ne, jako, to je pravda, to fakt je pravda, ale asi by to nebylo dobrý. To by oni spousta lidí ho má jakoby za vzornýho pána. No a tímhle končí náš díl, děkujeme, Roberte. Není zač. Ty vogoš, je. Moje 105ka krásná. Jo. Ne, to je právě ideální auto pro mě. Prosím. Jo, díky. A víš, co je vtipný? Počkej, musím opatrně, aby se to nerozpadlo. Že je to vevnitř, úplně zadýchám normálně, ale jinak se tam nedělo v podstatě vůbec nic. Počkej, jak vůbec nic? No myslím z toho, proč by to bylo zadýchaný, ne? A když jsi neříkal, že vypnem kameru, tak doufám, že to nemají natočený. Zapni se, hele, jdem, čau. Tak jo, ahoj. Příště uvidíte nejkrásnější ženu pro rok 2013. Českou Miss Gabrielu Kratochvílovou. To bude muset Roberta vysadit jinde, než budeme Gábinu nabírat. Ať kvůli němu nemusí lézt na strom. Dívejte se ve čtvrtek ve 21.45 na Očku, anebo v repríze v sobotu v 16.30. A fotky parádní Škodovky 105 ve verzi limuzína najdete na našem Facebooku. Přidejte se k nám. Profi.cz, inkasní společnost na vymáhání a správu pohledávek po celé České a Slovenské republice. www.správavašichpohledávek.cz